Jana Lorencová dělala modelku. Stála u pípy a točila pivo. Jaký je život známé novinářky? Já tam máte přece žádný právo, abyste poslouchala, co on mluví, když jsem s ním chci mluvit sama. Uvidíte právě teď v Klikánici. Dobrý večer. Lehké topné oleje, kampeličky, lihové aféry, podvody s drahokamy. To jsou reportáže novinářky Jany Lorencové z Ostravy. Jana Lorencová kdysi pracovala v ostravském večerníku. Po roce 89 založila noviny Moravskoslezský den. Psala pro Český deník a Telegraf a spolupracovala se Svobodnou Evropou. Dnes neúnavně s buldočí vytrvalostí odhaluje závažné aféry a kauzy. Málo kdo však ví, že Jana Lorencová dělala i modelku, nebo že v hospodě jako servírka stála u pípy a točila pivo. Jaký je život známé novinářky? Život je jen nám voda, jednou si dole a jednou nahoře. Život plyne jak voda a svět je jako moře. Jaká byla Jana jako spolužačka vaše? Výborná. No, hrozný mistr. Zásadně chodila na školu. A když už šla do školy, tak pozdě. A četla pod lavic. Mně se líbí její buldoči zakousnutí do problému. Přibližně do těchto míst dopravili vrahové jednu ze svých obětí. S náloží připevněnou na těle, svázaný do kozelce, prožíval poslední okamžiky svého života Marek Lehký. Vyvraždění jedné z větví obchodníků s neznaděnou naftou bylo dovršeno smrtí Miroslava Kovaříka. Je známo, že inženýr Kovařík se podílel, nebo své podnikatelské aktivity měl vlasti lehkým topných olejů. Tak toto je krajina mého mládí. Tady na té cestě, na to si vzpomínám velmi ráda, tady jsem jezdila na kole, na motorce, tu motorku jsem pravidelně brala tatínkovi, když byl někde mimo domov a on na to chodák přišel, až když mu potom chyběl benzín. Se jmenuje Oblekovice, vlastně dneska už je to spojené se Znojmem a tady vlastně na té druhé straně, tam jsem měla pokojíček. Tady byl ten věšák, tady byla taková ta... A tam byl pověšený ten řemen, který tato tenkrát vzal, když šel se řezat Trpka Čechovskovýho. Jako řemen na vás na děcka nebo? No tak jako to byl spíš symbol, to on z nás, o nás nebyl, to ne, ale... Tady byla kuchyň a tady vlevo jsem 3/4 roku, tak byla postel pro mě připravená. A tady jsem 3/4 roku na té posteli marodila, když jsem měla ty problémy. Ticho, to tady bylo malinký. Takže jsme měli kůzle, kozu Lízu a ta vždycky si kopítkama opřela a čo měla hlavně do okna. Vlastně se toho tady moc nezměnilo, ty stromy jsou samozřejmě jiné, ale pokud je o ten domek, tak ten je skoro stejný, jako byl, když jsme se odsud stěhovali. Tady někde byla tátova dílna, můj pokoj, kuchyň. Vlastně to tady cítím znovu, tak jak to bylo tenkrát. Prosím vás, můžete nám dát kontakt na vašeho syna? Ještě si, víte kam? Ne. Takže to jste jenom tak šahla do peněženky a zaplatila přes 500 000. Myslím, že to je můj problém s dovolením, jako jestli jsem, co jsem, nebo jsem, nebo sem, nebo ne. Mě sice tenkrát zajímal slohové práce, v tom jsem byla expert dost, to mě stačilo 10 minut předchozí přestávky před češtinou a byla jsem schopna teda splodit celkem slušnou slohovou práci. Ale to, že budu dělat novinářku, to mě tenkrát asi nenapadlo. To je Jana a zde přítomný Julius, který se... Oni se rozhodli stát se manekýni. Maminka od jednoho našeho spolužáka byla vedoucí dílen Vkusu a vybrala na nějakém plese vybrala manekýny a manekýnky a jako manekýnku vybrala mě. A já jsem se prostě nedovolila ve škole. Neohlásila jsem, že budu předvádět na modní přehlídce a dopadlo to tak, že jako korpus delikty sloužila nějaká fotka z té modní přehlídky a já jsem toto dostala dvojku z mravu. Ani pravidelně nechodila do školy, ani se pravidelně nehlásila.
ani nepatřila mezi ty nejlepší studenty, ale byla vždycky trochu takový enfant terrible té třídy. To bylo někdy v roce 59, těch přehlídek bylo víc módních a tenkrát nějaká moudrá hlava vymyslela, že manekinky nemůžou prezentovat jenom to, že jsou pěkné, štíhlé, že musí taky být chytré. A chtěli, abychom tam recitovali. Tak já jsem si vybrala Růži Milana Kundery. No a pro tu knihu Monology, ve které byla ta báseň Růže, jsem se vypravila do znojmské knihovny, protože bylo zavřeno, tak jsem tady procházela nějakou dobu po chodníku. Po druhé straně chodil nějaký mužský, pro mě cizí v té době. No potom knihovnu otevřeli, přišel ředitel, já jsem vešla dovnitř a požádala jsem ho teda o ty monology, on mě nechal najít a zároveň mi řekl, že mám štěstí a tomu pohlednému mladému mužskému, který tam s ním už byl v té kanceláři, mě představil a říkal, mistr je zde. Takže jsem měla vlastně tenkrát možnost se seznámit s Milanem Kunderou. Musím říct, že to přátelství přetrvalo dlouhá léta. Jo, nějaký Kundera. Kundera. Ale to není ten spisovat. No ten spisovat. Ne. No to vám nikdy nežilo. Ne, s tím se nechlubila. Policie České republiky se problematikou lehkých topných olejů prakticky zabývá od toho přelomu 91-92 roku. Ten výsledný efekt plně nepokryje to úsilí, které tomu bylo věnováno. To jsem už vytvořil potom takový klan, od kterého já jsem utekl. Říká se, že to byla smrt zbytečná. Asi moc viděl, tak ho odstranili. Já jsem se to dozvěděla od jednoho celníku na jednom hraničním přechodu, který viděl, co se děje a nemohl se s tím nějak smířit, že tam vlastně projíždí denně stovky vagonů, stovky cisteren s nezdaněnou motorovou naftou. Takže jsem se vypravila na jiné úřady, jiná místa, abych se to ověřila. Jedno z těch míst byla krajská správa policie v Ostravě, kde jsem zjistila, že něco takového skutečně možné je. Tam to bylo všechno takové jakože šeptem. Když jsem vyšla ven před tu budovu, tak tam na mě prostě vyloženě najelo auto. Odradilo ti to, když teda tě srazilo to auto? No naopak, ještě ta sádra nebyla úplně suchá a já jsem naopak už přesvědčena, že skutečně to není věc zanedbatelná, že mě to bude zajímat, tak už jsem byla na tom nádraží, o kterém jsem věděla, že tam taky pojede. A už jsem si tam tenkrát opisovala čísla cisteren, sundávala jsem si nálepky z těch vagonů. No upřímně řečeno, já když jsem šla k té první cisterně, kterou jsem viděla, tak jsem ani netušila, co zjišťuju, nevěděla jsem vlastně, co tím, že si opíšu ty cedulky u těch prázdných, mám některé doma uschované. Časem se ukázalo, že tam u většiny z těch cisteren bylo různými kódy zapsáno, co obsahují. To už ale bylo v té fázi, kdy se to pohybovalo po té republice křížem krážem. Kolik se na takové jedné cisterně dalo teda vydělat? No, podle ložnosti, podle těch tun, tak z této cisterny by to mělo být takových 600, možná 650 tisíc. Jeden ten vlak odnášel vlastně ze státní pokladny zhruba těch 17 až 20 milionů. Tady v tom domě tady za námi sídlila vlastně první firma, na kterou jsem narazila v souvislosti s obchody s nezdaněnou naftou. První velká firma, která se těmi obchody zabývala. V té firmě byli 4 společníci, a jedním z nich byl bývalý ministr hospodářství. To nebyla jediná firma, která volila tento způsob ubytování, protože jim přece nešlo o to, aby vystupovali v reprezentativních prostorách. Jim šlo spíš o to, aby je nikdo nenašel. Když jsem sem přijela, tak jsem zamířila prvně tamhle do té budovy, přesvědčená, že to je sídlo té firmy, která má obchody v rozsahu téměř 3 miliardy ročně. V té době, kdy já jsem sem jezdila, tak všechny ty kolejiště tady byly zaplněny cisternami s nezdaněnou motorovou naftou, označenou jako lehký topný olej. To byly stovky cisteren, které jsem tu na vlastní oči viděla. Tenkrát u té cisterny jsem byla přesvědčena, že to je lehký topný olej, který je nějaký ropný produkt podstatně horší kvality než motorová nafta. Tak jsem se vypravila do Ingolštátu
A tam jsem zjistila, že všechno je jinak, že prostě je to jedno a to tež. Lehký topný olej a motorová nafta, jedno a to tež. Když to bylo jasné mně, že to tady nemá co dělat, že ta nezdaněná nafta je tady špatně, že ten stát skutečně přichází o desítky miliard. Já jsem už tenkrát hovořila, myslím, o 60 miliardách. Ministři, pánové Kočárník, pán Dlouhý, to bagatelizovali a zesměšňovali mě, říkali, že to je miliarda, možná dvě, snad tři maximálně, a já tady prostě vytvářím nějakou hruzostrašnou atmosféru. Všechny zákony, které toto umožnili, které umožnili beztrestnost lidí, kteří na tom zbohatli, připravovalo ministerstvo financí. Já si myslím, že oni jsou ti, kdo jsou odpovědní za to, že tento stát o ty miliardy přišel. Zdaleka ne všichni obchodníci s nezdaněnou naftou skončili jako Kovařík, Lehký, Rechcigl, Kudla, Holý a další. Z některých jsou prototypy úspěšných podnikatelů. Jsem volal policii, tak tady je policie. Já jsem jednou v životě byla u kartářky. A to bylo, když mi bylo 17. A tam jsem se dozvěděla, že se přestěhuji s celou rodinou, že budu dvakrát vdaná, že nebudu mít děti, a měla jsem se přestěhovat do velkého průmyslového města na severovýchod od Znojma. Přichází v úvahu jedině Ostrava, že jo? Dělala jsem kulturní referentku. Kulturní referentku, přitom jsem si ještě teda doplňovala nějaké další vzdělání. Když mi bylo 22 let, tak jsem se vdala poprvé, no a pak jsem se rozvedla, co, já nevím, jak to popsat, prostě nehodili jsme se k sobě. Já mám muže, který nechci říct, že není silná osobnost, tak chraň bože je, ale je prostě jiný. My jsme byli příliš stejní asi s tím bývalým manželem, ale on mě vychází velice vstříc. Mám v něm oporu v době, kdy je zle, kdy se něco nedaří, a byly takové chvíle, bylo jich málo. Lhal jste mi do té kamery. Proč vám to budu říkat, paní Lorenzo? Prostě nechci být nikde viděná, já prostě mám strach, no. Nic. Týká se to pana Říhy, týká se to první trestu. On mi řekl, že když to nejde prostě po dobrém, tak to půjde po zlém. V té uvozovkách vaší firmě se točily miliony, jak jsem pochopila. A to jsem zjistila až u toho soudu. Ještě jako kulturní referentka, já jsem vždycky měla hrozně velkou úctu k psanému slovu. Já jsem prostě to, co bylo napsáno, nějaké kniha, já jsem přečetla Šílený kontakt knih. A hrozně jsem si přála být taky tak moudrá a taky umět napsat něco, takže jsem se párkrát pokusila. Ono ku podivu to vyšlo a tenkrát jediný článek, který ode mě vyšel kdy v Rudém právu, byl na sportovní stránce a týkal se fotbalu. A pak jsem nastoupila v Ostravském večerníku. A tam jsem byla vlastně tak dlouho, než se tady začaly měnit v 68. roce poměry. A jako první dneska, vlastně jsem to svým způsobem považovala za čest i tenkrát. Vlastně z toho večerníku jsem vyletěla jako první pro své politické, radikální politické názory a neschopnost se přizpůsobit novým poměrům. Já jsem tenkrát shodou okolností chystala nějaký článek do Svobody, no a pak už jsme teda nešli ani spát. Stavili jsme se pro pár dalších redaktorů po cestě a na to jsou okamžiky, na které skutečně člověk nikdy nemůže zapomenout. Ta pospolitost, to, jak báječně spolu lidi drželi, to, jak nám tam lidé nosili plánky toho, kudy se pohybují Rusové, jak jsme se dozvídali, jak obratně a rychle měnili názvy ulic, aby nevěděli, kudy projíždí. To bylo fajn, jenomže už tenkrát člověk cítil jakousi úzkost z toho, že to možná bude trošku nadíl, no, nebylo. Tohle byla Janí první reportáž tvoje v televizi? No, to byla první vlastně reportáž, kdy jsem se začala zabývat vlastně tím případem na té Ostravici. To byla vůbec první reportáž, kterou jsem pro televizi točila. To bylo někdy v roce 91, tuším, kdy se objevil problém na Ostravici, tady docházelo k týrání těch chlapců, byly předávkovávání léky, takzvaně, aby nezlobili, aby personál zase
měl trošku víc klidu pro sebe. Spousta věcí, které se zdály pro normálnímu člověku z toho světa venku naprosto nepochopitelné. Kdykoliv jsem se blížila k Ostravici, v té době, kdy jsem se jezdila někdy 3x, 4x za týden, tak na mě doslova padal takový pocit bezmoci a totální beznaděje. Počátky její práce v České televizi souvisí právě tady tenhle ten váš ústav. To je možné. Nevím, jestli jste někdy slyšel o tom, co tady dělala v té době a co se tady všechno odehrávalo. Něco, ale to je teď jedno. Takže my jsme se vlastně chtěli zeptat, jestli teda můžeme natáčet, to je jedna. Nemůžete. Co může bránit tomu, abych se s těmi chlapci teď setkala teď? Během 10 minut. Pane redaktorko, mám 6. zkušenost, říkám to po 3. Ne, vaše zkušenosti jsou vaše zkušenosti, já se znovu musím dovolávat tady pravidla toho, že ti chlapci sice jsou částečně nebo úplně zbaveni své právnosti. Jsou. A odpovídá za ně kdo? No, zřejmě jejich poručík, vedení ústavu. A nebo ústav, ano. No, ústav, no. Samozřejmě, ale protože ti naši klienti mají určitá specifika. Jo? Mezi to specifiku, pane řediteli, patří to, že nesmí mluvit s lidmi zvenčí? Ne, to ne, proč? Takže nám prosím vás zavolujte, mě tady jezdí, my s ním pohovoříme 10 minut. Příští týden, pane redaktorko, příští týden. Nabízím to řešení. On je nemocný, nebo co mu je? To je jedno, co mu je. Jani, my jsme se dneska chtěli setkat s jedním z těch chovanců, kterého ty si ještě pamatuješ. Jaký on byl tehdy, ten kluk? No, on patřil mezi tu skupinu relativně pohodových kluků. On byl třeba půl roku mimo ústav, našel si dokonce nějakou holku, chtěl se ženit. Mě třeba překvapuje, že on je dodnes tady na Ostravici, že není dávno někde v tom zařízení pro ty zdravější. Si vzpomínáte ještě na paní Lorencovou? Ne. Vzpomínáte, jo? A ona tehdy tady hodně jezdila, že jo, za váma? Jo, hodně. Ale v zimě to jezdila, hodně to jezdila. Pořád tu jezdila. Dost často s náramy. A pomohla tady někomu nějak? Taky. Jo, pomohla. Jo? Zlepšilo se to teda? No jo, ano, ale... Proč ho hlídáte? Já ho nehlídám. A co teda tady? Proč stojíte za ním, abyste slyšela, co se mnou mluví? Já nevím, proč jste řekla. Proč to děláte? Vy na tom máte přece žádný právo, abyste poslouchala, co on mluví, když jsem s ním chci mluvit sama. Jak si vyřídíte? Ne, já se nepotřebuji nic vyřídit, to je člověk, který má právo mluvit s kým uzná za vhodné. No, ano, má právo. No, já takže, takže buďte tak hodná, nechejte mě s ním promluvit, ano? Bereš nějaký prášky ještě? No, ještě taky beru, jo. Beru, ale jako, no, už něco o něco méně beru. Jako kdyby to skutečně žilo nějakým vnitřním vlastním životem, do kterého ta veřejnost nemá přístup a všechno se to zahaluje do toho, oni jsou nesvéprávní, vy s nimi nesmíte komunikovat, s nimi musíte jenom přes opatrovníky. To tenkrát fungovalo a já jsem sem dnes jela teda s nadějí, že je všechno úplně jinak. A nevím, jak bude se mi odjíždět těžko, protože mám pocit, že se toho zase tolik nezměnilo. Ahoj. Ahoj. Máma přijde. Máma přijde. Jo. Pani máma přijde. Určitě, no. Ahoj. Je to neuvěřitelné. Zbraň proti nevinným, nemocným a bezmocným. Oni jich byli. Tak mu toho chlapce tady přivedli. Tu se zastavil u židle. Tak si klekl. Takým stylem. A nebo... Obráceně, tak. Tak. A jak on neměl gatě ani tréky, tak my jsme potom namačali pásky. Vypsali vodu tady. No. A normálně jsme to namačali a on si dostával. Přišel jeho syn a ten mi začal provokovat a plivnul mi do obličeje. Já jsem až do roku 69, dokonce roku 69 pracovala jako redaktorka ostravského večerníku. Potom uprostřed nemocenské jsem dostala padáka. To byly ty známé události 68. a angažovanost 68. A pak asi 3/4 roku jsem byla úplně bez práce, protože to bylo velice složité tenkrát. Všude chtěli posudky, dokonce jsem prostě nemohla ani jako řidička tramvaje jezdit. To trvalo asi 3/4 roku a potom přítelkyně, mojí přítelkyně, se mě zželelo a zařídila, že se moje dokumentace ztratila. Takže já jsem nastoupila potom k restauraci Majdelen a pracovala jsem tam
celých 20 let. Etapa těch 20 let, které jsem strávila v nejrůznějších restauracích za výčepními pulty, se uzavřela tady v této restauraci Národní dům v Bohumíně na hraničním přechodě. Tady jsem vlastně v listopadu 89 před svoje hosty postavila poslední piva a začala jsem se věnovat něčemu docela jinému. Když jsem přijela do Prahy a viděla jsem prostě ten Václavák, viděla jsem, co se děje, tak prostě to bylo nádherné, to bylo opojné a mě bylo okamžitě, jsem věděla, že je potřeba, aby tady vzniklo nějaké noviny, které budou něčím jiným, než bylo to Rudé právo. Ty noviny jsme tedy skutečně založili, bylo nás 20 redaktorů. Myslím si, že to byla obrovská šance, že kdyby to vydrželo, bohužel někdy se ukáže, že ten motor pro třeba část mých kolegů byly spíš finance, než zápal o to, aby teda tady byly slušné noviny. To byla tak strašná zrada. To bylo jako když to bylo moje dítě, ten Moravskoslezský den. Já jsem ho vymýšlela, já jsem měla strašnou radost, že ty lidi zase budou, že budeme zase zpátky, že prostě to budeme tvořit společně. A to, co mě udělali, to bylo něco tak strašlivého, že z toho zůstala skutečně jenom nenávist. Víte, kdo tam teď bydlí, nebo jak to tam je s tím? No tak rusky hovořící, no. Nekontaktujeme se s těmi lidmi, vyhýbáme se jakýmkoliv styku, kontaktu a vyjádření. Když člověk sleduje zprávy, tak furt slyšíte, banka Haná ručí žírnými poli, máme majetek na Moravě, na Hané, je to prdo, ono, a najednou jako banka neexistuje. Tamhle druhá banka, no takže ono dneska, jak, komu věřit, jo? To mě znepokojuje. Kampeličky, to je takové tvoje současné velké téma. Tomu se zvěnovala v několika reportážích, ale tady tahle reportáž je zrovna kuriozní v tom, že jsi byla svědkem něčeho celkem zásadního, co nějak výrazně změnilo život a chod první pražské družstevní záložny. Reportáž měla zvláštní atmosféru už proto, že vlastně tam došlo přímo v průběhu natáčení k zatčení šéfa té družstevní záložny. Nejsem si úplně jistá, jestli je pravda ta informace, kterou jsem získala nedávno, že byl tedy propuštěn na nějakou velmi vysokou kauci z vazby. Už se ti spousta lidí určitě ptala, co někdy máš strach. No, několikrát. Když jsem jela v autě ze Střižny z Prahy. Pronásledovalo mě auto 30 kilometrů, možná míň, ale mně se to zdálo nekonečně dlouho. Se mě snažil vyklačit z cesty, to bylo někde v půl druhé v noci, nikde nikdo na cestě. A viděla jsem prostě ruku, která na mě míří z toho. Jestli svíral skutečný pistoli, nevím, ale bylo to tenhle jako pohyb směrem ke mně. Jak získáváš ty tipy na ty reportáže? Já jsem měla obrovské štěstí na čtenáře. Je jen málo kauz, které jsem rozjela jinak, než tak, že se na mě obrací čtenáři, kteří mě píší, kteří mě dávají tipy, dávají mě náměty. Když mě někdo potká na ulici, a to se mi stává, že mě poděkuje, že prostě té mojí práce si váží, že prostě je rád, že to dělám, tak to je strašně fajn. Když jsem začala psát nějaké reportáže, tak vždycky tam prostě bylo o něčem, v čem byl nějaký problém. A já jsem si tenkrát říkala, pane Bože, ale co já budu dělat za rok, za dva? Tady bude za rok, za dva už nebude o čem, já budu bez práce, protože já to zase nebudu umět, takové to, jako všechno všude kvete krásně, že jo, všude se nám zelená, všichni jsme fajn. A no, ono se bohužel teda ukazuje, že kdybych měla do toho důchodu ještě třikrát tak daleko, nebo ještě 50 let před sebou, tak ještě asi pořád bude o čem.